nikdo. Hele, je potřeba helmy, jo, padají tady šutry. Povinné vybavení, baťoch, jo. To nevypadá tak úplně. Ne, to je dobrý, je to malinko vzdušnější, jo. No. Já si rád selfiečko, ne? Nevím. Jo, jako jsme tady byli jenom závětří. Se přikloň dopředu. No ano, no, tak, tak. A počkej ještě. Tady. Co to děláš, ty uličníku? Tady není výlet. Dáme. Pozor, padají šutry. Okropeček náš. Volněnej šutříček. A ten šláp nešel docela veliký, ten bys na hlavu nechtěl. Tenhle taky, ty vole. Thank you.